Hraješ hokej a myslíš to s ním vážně? Chceš hrát v Americe? Máš na to! Musíš se ukázat těm správným lidem! V červnu je tvoje jedinečná šance. Ukaž se americkým skautům u nás doma. Díky nám nemusíš létat za oceán. Skauti juniorských soutěží budou v Neratovicích. Hledáme talenty ve věku od 15 do 20 let. Ti nejlepší dostanou příležitost hrát a studovat v USA. Máš šanci. Teď je to na tobě.